Tak především jsem rád, že jsme dnešní utkání vyhráli, byť se nerodilo lehce, ani jsme nepodali, si myslím, moc dobrý výkon, bylo tam spousta chyb, ještě v prvním poločase jsme si dokázali vytvořit spoustu šancí, škoda, že jsme jich neproměnili víc. Hosté teda ty šance měli taky, věděli jsme o jejich veliké přednosti, a to jsou dlouho nekopávané míče a následně jejich podužívání či odražený míče, taky jsme z toho dostali gól na 2-1, to byla hrozná škoda. Do druhého poločasu jsme se rozhodli, že toto eliminujeme, to se myslím povedlo, avšak do přečísení nebo do postupného útoku se nám hra nedařila, a když už jsme si vytvořili šanci, tak jsme ji teda zahodili naprosto trestu hodně. Škoda, mrzí mě to, mohlo by se nám to v jiných utkáních velice šeredně nevyplatit. Dík, ať se daří. Jo, díky.